možná chtěl se zeptat na pár otázek, aby jsme ho všichni lépe poznali. Teda jestli můžu. Ano. Tak se posaď. Takže pole, jestli jde, teda můžu říkat? Ne. Teda pane diktátore? Ne. Říkej mi pole, zaprvé. Na dva, tři, jde to? Jo, dobře, jde to? Tak. Ne, jo, jde to, aha, je to akrát potichu, on má hlasitější, to je dobře. Děkuji. Není v Evropě až tak moc dlouho, tak nevím, jak to tady chodí, ale to je v pohodě. A já bych chtěl jenom možná se zeptat na první otázku. Jaká byla tvá první emoce, když jsi přišel na Beskidskou horskou školu? Když jsem přišel na Beskidskou horskou akademii, byl jsem určitě zaražený, když jsem zjistil, že se nejedná o tu turistickou školu. A uvědomil jsem si v tu chvíli, že mám na výběr. Buď já si můžu přizpůsobit té škole, nebo si ta škola může přizpůsobit mě. A tak to byl začátek mé kariéry. Tak jo, díky moc. A druhá otázka je, co na to tví rodiče? Rodiče. Tak tačku jsem vždycky vnímal jako takového hlavního oponenta. V těch věcech často jsme museli veřejně jakoby soupeřit, když se to týče názoru. Naštěstí to neovlivnilo náš osobní vztah a jsme na tom velmi dobře. A mamka, musím říct, vždycky tam pro mě byla velmi citlivá, podporovala mě v tom, co jsem dělal, a když jsem přišel domů v slzách, nevěděl jsem si rady, nevěděl jsem, jak komunikovat s těma lidma, vždycky tam pro mě byla. Já si myslím, že kdyby tady dneska byla, tak je na tebe nesmírně pyšná. Díky, Bole. Děkuji. Dobrý den. Co potřebujete? Já jsem přišel na ten pohovor, chci se ukázat tady o roli učitele. To jste přišel takhle odvečen? Ano. No dobře, posaďte se. Jméno, věk? Pilujem barán. Věk 19 let. Občanský průkaz. Jste tak mladý a tak odvážný. No, dobře, přejdeme rovnou k dotazníku. Já vám budu klást otázky, vy mi budete odpovídat jednoduché. Poskytoval jste někdy první pomoc? Jaké jsou vaše zkušenosti? Tak první pomoc jsem nikdy neposkytoval prakticky. Moje zkušenosti jsou čistě teoretické. Jaký je váš vztah k dětem? Jako asi každý, byl jsem dítětem. Myslím si, že s dětmi mám velice dobrý vztah, přece jenom chci být učitel. X na druhou minus 7 rovná se 5x plus 43. Výsledek? Od 1 do 10, jak byste odnotil slovo penis? 10 to bylo. Správná odpověď. Odpovídáte na otázku. Od jedné dosti. Myslím, že jsem pivá na ten případ. Takže zase špatně. Dobře, váš student si myslí, že je to ptakopisk, jak ho pozdravíte? Se s ním jménem samozřejmě. Jaký máte vztah k letajícím plyšovým hračkám? No, tak pokračujeme. Teď vám dám nějakou modelovou situaci, vy řeknete, co uděláte. Váš student po vás hodí papučí a zařve granát. Tak papučí zapapím do konce školního roku. Vybuchl. Uh,
vaší třídy nedává pozor, druhá třetina nepřišla do školy, poslední třetina spí. Hodinu dokončím až do konce a všichni ostatní se to doučí. Takže máte na výběr za A po pracovní době budete vymýšlet program letního zájezdu do USA, nebo za B můžete si po pracovní době užít volna. A pokud si vyberu možnost A, budu z toho mít něco pro sebe? Samozřejmě nic. Kdo by si potom vybral možnost A? Čtvrtý ročník skolonizoval a dobil ostatní třídy a sjednotil je pod jednou vlajkou. Co uděláte? Teď to se přece nemůže stát. Ale mohlo. Polovina vaší třídy vás prosí, abyste odložil písemku. Druhá polovina třídy chce psát písemku hned. Dáte jí písemku i přesto, anebo dáte písemku polovině třídy a druhé polovině vymyslíte novou skupinu na další hodinu? Samozřejmě písemku jim dám hned, děti se musí naučit odpovědnosti. Co když vám dají čokoládu? Úplatky neberu. Dejte mi, prosím vás, tuhle imaginární zbraň. Je to praktická zkouška. Ne, takhle ji rozsypete. Špatně, dejte mi to. Tak přejdeme k dalším úlohám. Teď vám budu rychle pokládat otázky a vy se snažte na něco nejrychleji odpovědět, nejpřesněji, nejefektivněji, jak máte za hodné. Takže vzorec kyseliny mrvenčí. Kolik krve proteče aortou za 2,5 minuty? Vyjádřete hektolitrech. 7. Jaký je příjem řecké ekonomiky z cestovního ruchu? Vyjádřete v procentech a v japonské měně? 15%. Dobře, vymyslete mi tady tabulku časování anglických sloves. Teď? Teď bylo pozdě. Dobře, úloha za 100 bodů. Dne 28.6.2015 byla diferenciace kulového otáčení země 83 stupňů ve vztažné soustavě k galaxii Pegas. V tu chvíli byl z Prahy rychlík rychlostí 85 km v hodině a měl zpoždění 5 minut. Vypočítejte mi mortalitu dětí Jižní Afriky do 5 let, jestliže jedna třetina z nich poslouchá časy na Bíbra. To je úplná blbost toto. Kdo by na tohle mohl odpovědět správně? No přece všichni učitelé na BMA! A pan ředitel má pro vás připravený proslov. Takže já teď, pan Dík na to mi dovolil, abych řekl proslov. Já to teda udělám. Když pan diktátor říkal, že zbavil tu třídu chaosu, tak jsem si teď vzpomněl nejenom na některé okamžiky, ale taky jsem si vzpomněl, jak mě v tom nejhorším pracovním zápalu vzali na ty tři otázky a posadili mi před nějakou kameru a já jsem měl teď pocit, že jsem u výslechu. A teď jsem se nemohl vůbec orientovat, byla tam myslím Lucka a když mi položila první otázku, druhou otázku a třetí, tak já jsem měl pocit, že ona mluví nějak čínsky. Tak jsem udělal asi tři nějaké grimasy a ona mě velmi laskavě potom propustila zpátky do ředitelny. Takže když mluvíme o tom chaosu, tak mě napadají některé takové okamžiky z BMA. Ale samozřejmě, že tady jak to bylo o té diktatuře, tak k tomu mám taky jednu nedávnou vzpomínku a to na začátku roku, když každá ta třída se měla nějakým způsobem přivítat s našimi novými prváky, tak každý to udělal nějakým standardním způsobem a potom přišel Paul Util. A před celým nastoupeným auditoriem teda oznámil, že si oni mají uvědomit, že škola je zabraná a že on je diktátor. Taky
jsem úplně nevěděl, jak reagovat, přiznám se, trošku mi spadla čelist, tak jako jsem se slušně možná pousmál, nebo ani nevím, co jsem ze sebe vyplodil. Ale představil jsem si, že kdybych byl nějaký prvák slabší povahy, tak už asi do té školy příští rok nepřijde. A tak jsem šel potom za Polem, no, očekával jsem, že třeba nějaký prvák slabší povahy tam byl, ale prváci jsou silné povahy, takže všichni příští rok. A velmi jemně jsem se ho zeptal, co to teda znamená, že fakt jako asi jsem špatný ředitel, když jsem si toho nevšiml, že už 3 roky je škola zabraná. A on mi vlastně vysvětlil, že se nemám čeho bát. Že je všecko v pohodě, že on to jako sice zabral, ale že pořád mě tak nějako formálně respektují. Tak jsem si oddychl. A když by mě napadlo nějaké slovo pro tuto třídu na základě svých zkušeností, které s nimi mám, tak bych řekl, jo, to je třída s fantazií. A vzpomínám si samozřejmě i na ty první roky, kdy jsem je učil. Vzpomínám si ještě, když Paul nebyl diktátor a když seděl v lavici a byl stejně roztřepaný jako všichni ti ostatní studenti. On už si na to nespomíná, protože dneska je diktátor. A vzpomínám si, že vlastně jsem si tak říkal, no ale jo, tak tady jsou vlastně všichni, jsou tady takový umírnění, jsou tady radikálové, jsou tady rychlejší, pomalejší, prostě dokonce jedna studentka v té třídě se vyjevila tak rychlá, že by se věděla na každou otázku odpověď patrně do 1 vteřiny. Bylo zajímavé, že zpočátku ji teda nikdo nestíhal a myslím, že za celé 2 roky tak bylo jenom pár pokusů tento rekord prolomit a bohužel, možná jsem špatný učitel, někteří to úplně vzdali. Takže každopádně tam jsou velká individua v této třídě. A já jsem byl rád za každého studenta, každého z nich jsem měl a mám moc rád. A i ty plišáky jsem jim konec konců toleroval. A myslím si, že mám teď jenom takovou malou nepříjemnou zprávu pro Paula, protože když se podíváme do historie, tak každá diktatura jednou skončí. A já myslím, že nejpozději o maturitě. Takže já vám přeju všem, milí čtvrťáci, ať se nejpozději o maturitě zbavíte jeho diktatury a ať jako svobodní lidé, tak předvedete výkony, na které budeme všichni pyšní.